Dámy a pánové, vítejte u dalšího videa a dneska začneme tam, kde jsme minule skončili s kvantovou fyzikou. Takže už se konečně podíváme na to, jak funguje celý náš vesmír na úrovni těch úplně nejmenších částic a proč. Určitě teda doporučuji podívat se na to minulé video, aby vám to všechno pěkně dohromady dávalo smysl a o nic jste nepřišli. Minule jsme teda skončili tím, že se evidentně každá částice chová zároveň i jako vlna. A co víc, takováhle částicovlna dokáže asi být i na více místech zároveň. A teď si konečně řekneme něco o tom, jak má tohle všechno dávat podle kvantové fyziky smysl. Jedním z jejich hlavních průkopníků byl Rakušan Erwin Schrödinger, který si vzal do parády původní de Broglieho rovnice, o kterých jsme se bavili v minulém videu, a trošku je zobecnil. V podstatě až do takové podoby, že jim i dnes opravdu málo kdo rozumí. Co si z nich ale můžeme vzít my, obyčejní smrtelníci? Podle těchto rovnic se dá každá částice v daném okamžiku popsat svojí vlnovou funkcí. Vlnová funkce je v podstatě číslo, které nám říká všechny důležité informace o nějaké vlně. Ale kde je ta vlna v tomhle případě? O jaké vlně mluví ta vlnová funkce, kterou vypočteme třeba pro elektron? Po pár letech bádání dospěli vědci k závěru, že tím nejlepším vysvětlením bude takzvaná pravděpodobnostní vlna. Tu si můžeme představit jako takovou rozplácnutou vlnu, která se rozpíná prakticky přes celý vesmír. Takže třeba takhle nějak si můžeme představit vlnu pro jeden konkrétní elektron. Důležité je, že díky tomu už není tenhle elektron pevně určený na jednom konkrétním místě, ale má jenom jistou pravděpodobnost, že se na nějakém místě nachází. Tu nám tady vyjadřuje amplituda té vlny v nějakém konkrétním bodě. V našem obrázku to bude znamenat, že tam ta vlna udělá takový kopeček. Čím větší kopeček, tím větší tam má vlna amplitudu a tím větší pravděpodobnost, že tam taky částici najdeme. Všimněte si ale, že všude ta vlna na nějaké úrovni je, nikde nezmizí, takže je všude nějaká pravděpodobnost výskytu. Takže teď je celkem velká šance, že najdeme elektron na místě A, ale pořád existuje nějaká, byť mnohem menší šance, že ho najdeme kdekoliv jinde. Třeba na místě B, nebo klidně i na opačném konci vesmíru. Pokud byste si to přáli slyšet trošku chytřeji, můžeme říct, že vlnová funkce každé částice v daném čase je superpozicí všech možných kvantových stavů, ve kterých se může nacházet. To není nic jiného než skládání vln. Tak, jak jsme si to ukazovali v minulém videu na stínítku se světlem. Pokud by třeba tahle vlna nějakým způsobem vyjadřovala, že bude elektron na místě A a bude mít takové a makové vlastnosti, a tahle vlna zase to, že bude na místě B a bude mít zase jiné vlastnosti, potom ta výsledná Schrödingerova vlnová funkce nebude nic jiného, než složení všech těchto možných stavů dohromady. A teď přijde konečně ta dobrodružná část. Zkusíme teď tyhle super divné teorie aplikovat na náš problém s elektronem, který interferoval sám se sebou. Když teda budeme takhle posílat jeden jediný elektron proti dvojštěrbině, budeme moci jeho chování vyjádřit vlnovou funkcí, která bude mít zhruba stejnou amplitudu v obou dvou štěrbinách. V tuhle chvíli je teda stejně velká pravděpodobnost, že elektron najdeme v levé i pravé štěrbině. Tahle elektronová vlna tak vlastně projde oběma štěrbinami najednou a bude tak na druhé straně interferovat tak, jak ukázal experiment. Vy si teď ale nejspíš řeknete, že je to sice hezká teorie, ale někde přece pořád ten elektron musí být, když prochází těmi štěrbinami. Co by se prostě stalo, kdybychom se koukali na obě štěrbiny a číhali na elektron? Viděli bychom pak snad opravdu jeden elektron na dvou místech? No, ne tak docela. Když bychom se totiž opravdu pokoušeli pozorovat, kterou štěrbinou elektron prochází, viděli bychom ho vždycky projít právě jednou z nich. Elektron by si zkrátka vybral. A pak už bychom samozřejmě nepozorovali interferenční obrazec, ale jenom jeden bod, kam ten pozorovaný elektron dopadl. To už se zdá jako fakt velká šílenost. Přece ten elektron nemůže poznat, že ho někdo šmíruje. Jak by to mohl dělat? Podobné otázky si kdysi kladl i Albert Einstein, který byl vůči některým aspektům kvantové teorie dost skeptický. Mimo jiné se mu nepozdávalo právě to, že mu nikdo nebyl schopný říct, kde teda je ta částice předtím, než se na ní podíváme. Něco se s ní přeci musí dít.
Proti němu ovšem stál Niels Bohr s takzvanou kodaňskou interpretací, což je dneska prakticky nejuznávanější interpretace kvantové fyziky. Ta tvrdí, že pokud částice není pozorovaná, tak jednoduše žádnou pevně danou pozici nemá. Takže to není tak, že jenom nevíme, kde by se tak mohla schovávat, ona prostě na žádném přesném místě není. Celou dobu existuje jenom tahle vlna pravděpodobností. A teprve když se částice někdo pokusí pozorovat, vybere si podle těchto pravděpodobností jedno místo a tam ji pak najdeme. To pochopitelně Einsteina moc neuspokojilo a tak se Bohra zeptal. Má to teda znamenat, že měsíc existuje na nebi jenom v tu chvíli, když se na něj někdo dívá? No a Bohr mu na to odpověděl, že pokud měsíc nikdo nepozoruje, tak ani nemá smysl se ptát, jestli tam v tu chvíli je, protože to zkrátka nemáme jak ověřit. Pořád je tu ovšem otázka, jak to sakra ta částice pozná, že je pozorovaná. Na tuhle přirozenou otázku překvapivě neexistuje jednoznačná odpověď. Já se vám tu ale aspoň pokusím poskytnout jednu z těch nejuspokojivějších. Pokud si vzpomínáte, v tom minulém videu jsme zmiňovali také to, že aby spolu mohly vlny interferovat, musí být vůči sobě navzájem šikovně posunuté. Tím jsme chtěli říct to, že se nesmí měnit posunutí těch vln vůči sobě. Prostě pokud na sebe předtím takhle pěkně dosedali, nesmí se to změnit. Tomuhle se říká koherence. No a jak už taky víme, celá ta kvantová vlnová funkce, která je zodpovědná za všechny ty kvantové šílenosti, stojí právě na interferenci všech možných stavů, kde daná částice může být. A proto musí být taky koherentní, aby mohla vůbec takhle existovat. Takže když se nám nějak povede tuhle její koherenci narušit, tomu se říká dekoherence, tak ta vlnová funkce skolabuje a my už najdeme částici právě na jednom místě. V praxi můžeme dekoherenci způsobit právě tím naším pozorováním, protože může stačit jakýkoliv kontakt s okolním světem, takže i třeba s paprskem světla, díky kterému částici vidíme, nebo jakýmkoliv jiným mechanismem, díky kterému můžeme částici pozorovat. To zároveň může vysvětlovat i to, proč se tahle divná kvantová pravidla uplatňují jenom ve světě malinkatých částic. Ty totiž mohou být mnohem lépe nezávislé na okolních jevech, a tak si snáze zachovají svou koherenci. Naopak třeba my lidé jsme tak komplexní záležitosti, že částice, ze kterých se skládáme, spolu neustále přicházejí do kontaktu a ničí tak svou koherenci. Takže tohle by bylo relativně elegantní vysvětlení. Je ale potřeba podotknout, že ani dnes není tenhle princip dekoherence obecně uznávaný a přijímaný jako ten správný. To by bylo pro tuhle chvíli všechno, nakonec přidáme ještě jednu epizodu o kvantové fyzice, ve které se už konečně podíváme na ty nejznámější důsledky kvantové teorie. Takže se můžete těšit na kvantové tunelování, provázanost nebo třeba i na tu proslulou Schrödingerovu kočku. Doufám, že se vám tohle video líbilo, sledujte nás na Instači a zatím čau.